posledním videu s libereckými chemiky ti ukážeme, jak vypadá přezkoušení z tělocviku, které musí splnit každý voják. Jak na to ti předvedou legendy českého sportu a kolegové, na které jsme pyšní, že jsou si po našem boku. Jirka Magál a Pavel Kurau. Za sebou a teď se ukaž ty. A do komentářů pod video nám napiš, jak jsi zvedl.